the time? What's the time? It's 20 past 12 and we are going to start. Takže máme 20 minut po 12. hodině a jdeme začít naší lekcí, která se bude týkat stále ještě času, nějakých předložek a podle času uvidíme, jestli se pustíme do takových speciálních frází, které používáme při popisu denních aktivit. A teď jdu zavřít okno, protože nám sluší náklaďáky. Teď. So the window is closed and now tell me what's the time. It's 3:30. Okay, next one. What's the time? It's 6:15. Okay. Now tell me what's the time? It's 8:00. Okay, and last one. What's the time? It's 10:15. Musím vás pochválit, protože vy, kteří jste mě odevzdali domácí úkoly s tou stránkou v pracovním sešitu, myslím, že to byla 33, ale nejsem si 32, tak ty hodiny zaprvé jste měly krásně udělané, dodrželi jste ty barvičky, jedna ručička červená, druhá černá a další, ale hlavně jste to v podstatě měli správně až na pár výjimek, takže bezvadný, a zvládli jste ty i hodiny v tom druhém cvičení. Takže doufám, že další úkol bude stejně správně a vždycky udělaný. Teď se podíváme na dvě předložky, které právě si používají u časových údajů. On a at. My víme, že on je na, že jo? Ale používáme ho i u dnů, nebo jí používáme jí u dnů, on Monday, on Friday a tak. Můžeme třeba říct tuto předložku u speciálního dne, on my birthday. A tady tu předložku at používáme u času. At 6:00. At 6:00. On Monday. At 6:00. Pak máme ještě předložku třeba in, která se dává u části dne. In the evening, večer. Ale to se dneska zabývat nebudeme. Takže at je vždycky před časem, před hodinami. On je před dny nebo před nějakým speciálním dnem. Půjdeme si to vyzkoušet na cvičení 3. Please open your activity book, page 33. And we are going to write this. Exercise 3. Takže podívejte se a zkuste rozhodnout, jaká předložka bude u jednotlivých částí, buď časových, nebo dnů a tak dále. Takže můžeme si teďka zkontrolovat. On Saturday, to bylo doplněné, at 9:45, on Monday morning, on my favorite day, at 9:10, nebo bychom mohli říct at 9:10, on my birthday, at 5:00, at 7:30, on my mom's birthday, at 8:50. Tak, měli jste to dobře, půjdeme na další cvičení. Pojďme si teďka shrnout to, co jsme se naučili nebo zopakovali v minulé lekci, kterou jsem vám posílala s paní učitelkou minulý týden, a to, co jsme udělali dnes. Takže v minulé hodině jsme si vyvodili, jak říkáme v anglickém jazyce, hodiny. Oni to říkají trošičku jinak než my, tak to je. Důležitá věc je, že nepoužívají
13. hodina odpoledne, 14. hodina odpoledne, ne. Je to pro ně pořád 1 hodina, 2 hodiny, 3 hodiny. Ale jak to rozliší? To jsme si ještě neříkali. Ale říkali jsme si to ve škole, alespoň s pospíšilákama. Když se jedná o hodiny od rána do 12, tak oni napíšou třeba it's 1 o'clock a.m. A.M. It's, ať to máme celý. It's 1 o'clock a.m. To znamená, oni Londýnem prochází takzvaný nultý meridian a od něho právě se posouvají ta časová pásma. Když třeba letadlem přelítáte přes Evropu do třeba do Anglie nebo někam, tak je tam časový posun. 1 hodina, 2, když pojedete do státu, tak to bude několik hodin, pak budete ospalí, protože ten deficit časový budete, prostě budete unavení. Takže hodiny do 12 dopoledne jsou AM a hodiny po 12 až do večera. Tak když bychom chtěli říct, že 1 hodina odpoledne, ne ráno, tak napíšu 1 o'clock PM. PM. Jakoby po tom meridianu, jo? Takže it's 1 o'clock AM je 1 hodina ráno. It's 1 o'clock p.m. je pro nás 13. hodina, pro ně je to 1 hodina odpoledne, OK? Tak to je taková novinka, která vyplynula i vlastně z vašich chyb, které jste měli během doplňování vašeho testíku a už jste to řešili s paní učitelkou Čermákovou. Takže to bylo důležité si připomenout. Hodiny od 12 do půly. Je tam předložka past, takže je třeba 15 minut po 6. Celá hodina the clock, čtvrt quarter past, půl half past. Jakmile se dostaneme od půlky dál, používáme předložku to, to znamená, je několik třeba minut do další hodiny. It's quarter to třeba 5. Je 15 minut do 5. Dneska jsme si řekli, kdy používáme předložku on a kdy používáme předložku at. Předložka at se používá vždy před časovými údaji. It's I go to school at 7 o'clock. Jo? A tady to používáme před dny. Takže I go to school at 6 o'clock on Monday. Jo? Tak, doplnili jsme si cvičení v pracovním sešitu. Procvičili jsme si hodiny na naší pomůcce a teď už to budete muset umět používat. No a chtěli jsme ještě něco, paní Čelko? Nechtěli jsme, paní Čelko Čermáková opět stojí za kamerou, tak můžeme frčet a s tím pádem dál. Takže tímhle s tím bychom uzavřeli lekci o času. Otázka je, what's the time, please? Odpověď je, co mluví to, it's 1 o'clock. A.M. P.M.